já jsem se tam povolil, a pan se ptá, že se tam děje. Co mě pro Máme se všem přijde. To nám pana Salivena, poslední já. A jste vy? Bankéř? Vy jste to bankéř? Ne problém, pane Salivena. Ale problém. Ano. Neměla zpráva, pane Salivena. Stalo se to, že z vaší banky bylo ukradeno přes 5000 euro. Mé banky? Ano, z vaší banky. Včera večer. Ale včera večer. A dneska ráno to bylo. Dneska ráno. Maskovaný hlupy. A maskovaný hlupy. No, na obyče měl masku, no. Třeba vašeho bankéře. Stále se podívejte se, podívejte se z hlavu druhé a asi bude ale přes hlavu stoupil do Míšovi. Patrání probíhá, žádný strach. Pracujeme na jsem si jistý, jste přišli na to oznámení. Protože na tom pracuje jeden den, my jsme na to přišli oznámení. Já jsem si jistý, že do večera pakat tady máme a vaše peníze se vám určitě dá. Pánové, beru vás za slovo, do večera. Věříte nám, věříte nám. Můžete se spolehnout. Bude to bylo přes 5000, určitě se vám dá. No tak mi informujte, aspoň kolik to bylo. Bude vás informovat, tady Bali vám pravidelně bude. Ano. Bude vás informovat. Bude vás informovat. A už jdete něco pro to dělat? Co mluvám, že jsme vás vyrušili? No a tady společnost, pohlašel jste dámy, tady maskovaný lupič, tady dámy, slyšeli jste? Otřesné. Já myslím, že můžete být úplně vyrušit. No nevím, nevím, pár 5000. Je to 5000, no. Velká suma. No. Tak no. Pojďte. Děkuji, děkuji za to. No já děkuji, pánové, děkuji. Jdu dámy. Ano, Brandy, prosím. Brandy, prosím. Prosím, dámy, pánové, Brandy.